kontrolou. Tady je 616, pro nás jsou řidiči, který odmítl zastavit silniční kontrole. Jak přežít mládí? Zaručený recept vám pravděpodobně nedá nikdo na světě, ale my známe spoustu důležitých ingrediencí, které se vám rozhodně můžou hodit. Jak jste sami viděli, policisté před malou chvílí dopadli pravděpodobně pachatele trestného činu. My se teď společně vydáme pátrat po tom, o jaký trestný čin nebo možná dokonce i trestné činy šlo, po jejich příčinách a pochopitelně i po jejich následcích. Naše cestování časem startujeme o týden dříve. Viděli jste včera fotbal, kluci? To byl děs. To za to dostávají takový prachy. To je hustý. No co? Aspoň, že vyhráli. Tak na zdraví. Čau. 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 To sice vyhráli, ale koukat se na to nedalo. To se s tou Afrikou vůbec nedá srovnat. Ale ta Afrika taky nebyla žádná sláva, hele. Lepší než tohle. To je vrchní, zaplatím. Pánové. Klobáska a tři pivka. Klobáska a tři pivka. 85. To je dobrý, díky. Díky moc. Mějte se. Tak za rakuty. Čágo. Čau. Čau. Ty, to je pitomec, ten Franta. Proč? Ale s těma pivama. Tady všude kolem chytají policajti, jako minulý týden. Akorát přijde o papíry. To je fakt, no. To má jak daleko, půl kiláku? Ten magor. Ježiš, já se stop! Dobrý den, pane, silniční kontrola, předložte mi vaše doklady a doklady od vozidla. Tak řidičský průkaz ještě. Je tohle nutný, prosím vám? Jistě, pane, je. Takže pojďte se vystoupit, provedete rychlou zkoušku na alkohol, ano? Ježiš, Maria. Nic nepil tě odpoledne, ne? Když je to bude v pořádku, můžete pokračovat, ano? Ze zákona jste povinen se podrobit dechové zkoušce. Už jste do toho někdy foukal, tady do toho přístroje? Jasný. Takže bude znít tón, po dobu toho tónu budete vydechovat na jeden výdech, ano? Rozumíte mi? Rozumím. Takže můžete foukat? Tak ještě, málo, pane, přerušil jste. Jsem nechtěl, pardon. Tohle. Takže ještě jednou, ano? Nesmíte přerušit. Dobrý, ale tak je tohle fakt nutný, ale je to nutné, jste povinen, jestli to bude v pořádku, můžete pokračovat v jízdě. Dobrá. Takže ještě jednou, ano? Tak ještě foukejte, ještě. Dobrý, ten náustek si vemte. Co s tím mám dělat? Pak to vyhoďte. Že pane, výsledek zkoušky je pozitivní 0,92 promile. Co jste pil před jízdou nebo během jízdy? To jsem, pane, asi špatně říct, já měl... Tak to je nesmysl, nepil, pane, to je nesmysl. Nepil. Ten přístroj je certifikovaný, odpovídá to zhruba tak třem pivům. Co jste vypil před jízdou? Hele... dobrá, jedno na žízeň, ale... Jedno na žízeň. Tomu nevěřím, pane, tomu nevěřím. Takže, co to pro vás znamená? Já se píšu oznámení o přestupku, které odešlo na referát dopravy. Opravdu... Zadržím vám řidičský průkaz. Po dobu zadržení řidičského průkazu nesmíte řídit. Takže vozidlo si uzamkněte, já jdu sepsat oznámení.
Krátká, ale důležitá exkurze do minulosti končí. Vracíme se zpátky na začátek. V kalendáři máme vyznačený den nula. Víme, že Franta přišel o svůj řidičský průkaz. Ale co bude dál? No, takže se na mě vykašlala, že jo? To je mrcha. Typický. Čau. Nastav, kamaráde. Tak co? Jak to jde? Na prd. Práci mě pruděj. Ještě, že ten pátek. Konečně si oddechnu. Jo, hele, říkal jsem vám ten for o těch policajtech. Jo, to jsi říkal už odpoledne. No jo, furt. Jo, mimochodem, Franky, jak to dopadlo minule? Prej tě chytli. To mi ani nepřipomínej. Tady je na hlavní. No a? No a? Nafoukal jsem. No tak se pochlup, kolik jsi zaplatil? Co pak prachy. Ale sebrali mi papíry. Takže jezdíš, nebo na to kašleš? Občas prostě potřebuji, znáš to sám. No jasný, no. Prosím? Ahoj, miláčku. Jo, jo, my jsme s klukama na zahrádce na pivku. OK, tak já se u tebe zastavím tak za 10 minut. Dobrý, tak pa. Hele, kluci, musím jít, za chvilku se vrátím. Čau. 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 Zrazil cyklistů. Vypadá to, že je zraněný. Pošli sanitku. Je to 16, já 16. Zjistěte se předávání, pokračujte po vyhodování pachatele. Po zraněného cyklistu se postaráme. Pamatujete se na všechno? Rovnám, ano. Tak. Jo? Tak. A bolí vás to někdy pod tou vaší čepicí? Tak, teď vám překryjeme i tu druhou nohu, ano. To si ji zavážeme. Víme, ano. Budeme se snažit vás nějak... Dobrý, já... Dobrý.